No je to tady překrásný. Jsem zase dojatej. Podívejte se tamhle na ty obrovský 4000ovky přes 4000 metrů. Tenhle vrchol mám tuším 4000 nějak 250. Tamhle vidíte ledovce. No a já se zítra vydávám tím směrem. Tak uvidíme. Tak mi držte palce. Snad nepotkám černý medvědi, kterých to je hodně. Takže krásný pozdrav posílám z gigantického pohoří Sierra Nevada a připomínám, že tady za horama na té druhé straně je Sequoia National Park a vlastně jakoby směrem nahoru je potom Yosemitský národní park. Takže mějte krásný den.